Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Termín velmoc v souvislosti s médií prý poprvé použil Napoleon. Někdy se médiím říká sedmá velmoc, někdy čtvrtá moc, v návaznosti na systém moci zákonodárné, výkonné a soudní. To vše vystihuje, jak velký vliv média měla a mají. Jak se jejich role proměňuje v čase, minule připomněl Vlastimil Vondruška, když zdůraznil, že média prošla proměnou toho, co je posláním médií. Prapůvodně to bylo pouze a jenom informovat. Nicméně kolem světové války se začalo uvažovat o tom, že média by se dala výborně využít v politickém boji. Nejenom informovat, ale ovlivňovat nastolováním agendy. Jak takové nastolování agendy vypadá v praxi dnes a denně, můžeme registrovat v mnoha oblastech. Gender, migrace, Green Deal, CO2. A tak můžeme reálně pozorovat, jak účinná takováto agenda bývá a že nejednou vyhrává střet nejen s realitou, ale i s přírodními zákony. Milí posluchači, historik Vlastimil Vondruška, spisovatel, publicista. Vlastimile Vondruško, moc si toho vážím, že jste si na nás udělal čas. Dobrý den. Samozřejmě potěšení na mé straně, děkuji za pozvání. Vy jste tady srovnával vývoj, a teď ho dávám do uvozovek, médií od poskytování informací k tomu, že pracují s takovým triumvirátem sbírat fakta, pak z toho vybírat fakta, která jsou vhodná pro vládu a pak to prezentovat občanům tak, aby to vypadalo, že je to v jejich zájmu. Myslím si, že v současné době pomocí sociálních sítí a pomocí nejrůznějších platform plus AI, pomocí umělé inteligence, může být tento proces dokonán a dotažen k dokonalosti. To bych chápala, ale nechápala bych tu proměnu, proč pro některé novináře, třeba jenom od přirozenosti lenivé, není snazší popisovat realitu prostě tak, jak je, pokud je mnohdy opravdu zjevná. Protože mají svého zaměstnavatele, mají své inzerenty, mají granty od vlády jako nakladatelé, no a oni teda z větší části pochopitelně musí dělat to, co je základním profilem a základním systémem těch novin. Tak to bylo vždycky. Samozřejmě, že se vždycky našel nějaký kazatel, který nehlásal to, co chtěl papež, ale skončil špatně. A v našem světě je to stejné. V komunismu to bylo stejné. Prostě spousta novinářů věděla, že to, co se musí psát v Rudém právu, je nesmysl. Ale jak by se živili jinak? Byli novináři, potřebovali jaksi to místo. No tak v nějaké rozumné míře tedy jaksi drželi tu linii, kterou teda měli nařízenu. No a dneska je to stejné, proboha, kdyby novinář v nějakém médiu jaksi začal psát proti Bruselu a bylo to médium jaksi mainstreamové, no tak přijde o místo. Řekněte mi, myslíte si, že dřív lidé, a teď mám na mysli dobu, kterou ještě my oba dva pamatujeme, dokázali mnohem lépe číst takzvaně mezi řádky, dokázali si představovat možnost, že to, co jim někdo říká, nemusí být úplná pravda, a tudíž byli vlastně méně náchylní tomu podlehnout. A dnes je to tak, že prostě pokud někdo nepřijde, nemá bič v ruce, netřískne do kamery a neřekne ruším demokracii, jo, všechno tady tohle ruším, zavádím cenzuru, komu se to nelíbí, tak ať rovnou se přihlásí na Ruzyni nebo na Pankráci nebo v jiných věznicích podle místa vašeho bydliště. Že vlastně jako bychom už museli mluvit s lidmi takto jednoznačně, explicitně, aby jim došlo, oč jde. Ano, nebo to bylo v historii tak vlastně vždycky? Čím je společnost vzdělanější a čím má více informačních zdrojů, tak tím samozřejmě ta míra toho individuálního nevěření je větší.
A navíc ono je to dané i s vzdělaností, takže v tom středověku oni zase tak moc jako určitě nepochybovali. Samozřejmě, že zdroje pro to nejsou prameny. Kronikáři si toho nevšímali, takže ono se to dá maximálně analyzovat z nějakých vejšplechtů v městských kronikách nebo v nějakých satirizujících hrách, které tedy vlastně popisují třeba, že ten středověký mastičkář a tak, ale za komunismu přece to bylo tak, že v principu až na pár výjimek tomu socialistickému etosu nevěřil nikdo. A v hospodách si lidé, jako my, co jsme byli jaksi intelektuálové, tak my jsme si samozřejmě kverulovat nemohli dovolit. Takže na našich pracovištích se tedy jaksi držela nějaká linie, ale protože jsem chodil na brigády na Kladno do Válcoven, no tak tam vím prostě, co se říkalo. A historika vyhodíte snadno a nahradíte, ale valcíře potřebujete, takže tam všichni zavírali uši a dělalo se, že nic. Jenomže to byly tehdy ještě normální komunikační zdroje, protože lidi si to řekli v práci, řekli si to v hospodě, na fotbale si zanadávali, ale dneska je to složitější, protože to osobní předávání těch pochybností tak nahradilo předávání pochybností pomocí sociálních sítí. A to je obrovský mor pro svobodu slova, protože tam je to sledovatelné. Takže vy, když na sociální síť napíšete, co si doopravdy myslíte, no tak se vystavujete případnému postihu, což dříve nebylo. Takže dneska si myslím, že spousta lidí buď teda se raději vůbec s těma pochybnostma nevyjadřuje, anebo se to řekne jenom v úzkém okruhu přátel. A tam ještě je to komplikováno to tím, že v některých rodinách ty mladé generace je zblbnuté tedy jaksi to tím modernismem, tak jaksi odmítají se svými rodiči sdílet tedy jejich názory, že v některých rodinách to už došlo tak daleko, že třeba jaksi někteří účastníci s sebou navzájem nemluví, že tam takovým neuralgickým bodem je samozřejmě Babiš, válka na Ukrajině, covid. To jsou všechno prostě neuralgické body, které jako dneska i v rodinách vytvářejí jaksi jako velice napjaté komunikace. Takže ano, lidé dneska nevěří, ale ty možnosti toho klidného sdělování jsou mnohem víc omezeny, než třeba byly dříve. Protože prostě jako jsme ztratili přirozený způsob komunikace. Velkým obloukem se vrátím k tomu, čím jsme začali. Vy jste řekl, že mnoho věcí se na základě historických zkušeností a opakování se určitých jevů v historii dá předpovídat. Vaše kniha Kronika zániku Evropy byla napsána ve formě dystopie. Je to vlastně science fiction román. Bohužel některé současné a nastupující problémy vystihujete až nepříjemně realisticky a ještě v předstihu. To mě na tom znepokojuje, protože vždycky říkám, ne, tohle se mělo dít až v roce 2037. Tak proč je to tady už teď? Řekněte mi, myslíte si, že lidé mají pořád ještě tendenci prozřít, že mají tendenci bez toho velkého pádu si přečíst spoustu knih, podívat se na to, co se skutečně děje, a nebo už to bude spíše tak, jak mi to svého času říkal Václav Cílek, čím více se blížíme předvídatelné krizi, tím více budou nenávidět lidi ty, kteří je varovali a říkali to dřív. No, v tom myslím, že má Václav Cílek pravdu, ale ono to, jak jsem říkal už několikrát, ono to není, ten svět není tak jednoduchý, aby člověk pochopil problém a obrodil se. A společnost tuplemne. Tuhle vlastnost prostě žádná společnost nemá. Vy potřebujete vždycky nějaký hybný moment, aby vlastně se některé věci převrátily. Takže já jsem hluboce přesvědčen, že spousta lidí k jednotlivým těm problémům, které my cítíme, tak má v celku k tomu rozumný postoj, rozumný názor k jednotlivostem. Ale když potom by měli něco podniknout,
tak jako zřídka se něco dramatického stane a pak nakonec stejně u těch voleb vlastně vůbec nesledují, jaksi, kdo má potenci ty jejich problémy řešit, ale naskočí na ty nejjednodušší populistický hesla, protože populismus je dneska jaksi základní komunikační prostředek všech politických stran. Neexistuje politická strana, která by z hlediska mediálního nebyla populistická, protože jinak ty voliče nezíská. Jako představte si, že půjdete do voleb s heslem snížíme mzdy, 10 let se budete mít špatně a pak se možná všechno zlepší. Prostě to nikdo jim nedá. To bohužel nejde. Takže vždycky musíte slíbit království boží na zemi, abyste ty hlasy získali. Takže myslím si, že je to takový ten závod nebo boj mezi realitou, mezi dvěma realitami. V podstatě mezi tou realitou politického života a systému a mezi tou realitou, kdy člověk sice něco ví, ale jako nemá to možnost ovlivnit a často to ani neumí ovlivnit. Takže my, kteří jsme se učili materialismus, tak jsme říkali, že nikdy idea svět nezmění, že musí vždycky proto být především materiálně ekonomické podmínky. Takže dokud se nevytvoří odpovídající materiálně ekonomické podmínky, tak se hrozně těžko bude měnit to, co se dneska děje. My jsme od začátku se bavili vlastně o střetu Evropy s islámem. Vy už jste i naznačoval, že ten střet není jediný, s čím ta Evropa momentálně bojuje. Není to vlastně zase cyklický proces, když se podíváme na zámořské objevy, tak ty naprosto zamíchaly tehdejším světem. A najednou se tady o nový svět dělilo Portugalsko, Španělsko, posléze kolonie, měla Velká Británie. A když se podíváme do století 17., tak tam už byly najednou karty rozdány úplně jinak. A těmi velmocemi byla Čína, Indie. Nedochází vlastně jenom k takovému přepolování zase moci, síly, důležitosti? Mám pocit, že to říkal profesor Budil, že jako oni ty velmoci Indie a Čína byli vždycky, to akorát, že my jsme o nich nevěděli. jsou daleko. A my jsme nevěděli, tam někde jsou a tak dále. Takže i dneska, jak si furt přeceňujeme sami sebe a furt si myslíme, jak ta Evropa je pupek světa a obrovská velmoc, ale prostě ta data mluví o něčem jiném. Ale zase nechceme je vnímat. Takže je to stejný jako v té divadelní hře Myš, která řvá. Že jo? Malá myš má pocit, že prostě jaksi porazí ten velký stát. No. Ale to, že se jaksi mění centra světa, to je zřejmé. Ano, velkým problémem zase z hlediska teda globální světové politiky bylo to, že po rozpadu Sovětského svazu tady nebyl druhý hegemon, který by se postavil Spojeným státům. Protože v minulosti vždycky vznikly v té mezinárodní politice velké problémy, pokud proti sobě nestály relativně dva silní soupeři, kteří se navzájem drželi do jisté míry pod krkem a kteří vyvažovali vlastně ty mocenské choutky toho druhého. Papež a císař, katolíci a protestanti. No a po rozpadu Sovětského svazu tady jaksi tenhle druhý hegemon nebyl a to umožnilo v podstatě onen obrovský proces globalismu, kdy Američané jako světový četník, jak se tehdy jaksi byli definováni, v podstatě začali zasahovat do všeho. A to se tedy teď změnilo. A dokonce se to mění velice jako dramaticky, protože Čína, Rusko, Indie, to jsou dneska jako už nespochybnitelné obrovské velmoci, které si vytvářejí kolem sebe své mocenské sféry. A
Bohužel tedy zase těch velmocí v tuhle chvíli je až moc, což taky jako není dobré, ale ideální prostě vždycky v dějinách byl bipolarismus, to znamená dvě mocnosti, které navzájem se mohly nějakým způsobem ovlivňovat. Čili než se tohle zase celé setřese a vytvoří se tedy nějaké tábory, tak nějaké aberace budou, ale ten svět je dneska opravdu ještě, když už teda to vezmeme z hlediska té mezinárodní politiky, tak je skutečně jaksi naprosto rozhozen a teď se vlastně teprve vytvářejí nové struktury, nové vazby. A fatálním problémem Evropy je, že my se v téhle integraci neumíme pohybovat, protože Evropa lítá od zdi ke zdi. Ona jak si v té mezinárodní politice furt vyhlašuje nějaké v podstatě nereálné floskule. Naprosto se prostě nerespektuje to, že v rámci emancipace afrických zemí, tak takový ty poslední postkoloniální metody Francie prostě už nemůžou fungovat. Takže je asi nutný s těmi africkými zeměmi začít zacházet jinak. Že třeba nevím, jestli jste zaregistrovala problém slonů ve Rwandě. Neboť když němečtí zelení oznámili, že prostě jako v rámci boje za záchranu zvířátek, tak se nesmí ve Rwandě střílet sloni a pokud se budou střílet, tak to nesmí střílet evropští střelci a že prostě to bude jako postihováno a trofeje se nesmí vozit do Evropy. Přičemž ovšem v té Rwandě je to stejný jako u nás, ty sloni jsou tam přemnožený a oni mají přesně spočítáno, kolik jich musí ročně odstřelit a strašně je tam chránějí. To je prostě nesmírně jako sofistikovaný systém. Tady už platí, máte slony, tak nemáte demokracii. Takže nakonec to dopadlo tak, že Rwanda oznámila, že ty slony, teda protože oni jich tam nemůžou mít tolik, tak je začne posílat do Německa. Takže rwandský prezident oznámil, teď už snad dokonce připravují prvních 50 slonů, který pošlou do Německa straně zelených, ať je tam teda mají, když se o ně tak starají. Takže tohle jsou přece úděsné absurdity a chyby, které ta evropská politika dělá. My přece nemůžeme světu nařizovat. Celá mezinárodní politika je vždycky o komunikaci. A v minulosti nejúspěšnější byli ti politici, kteří dokázali jednat s nepřítelem. Jednat s nepřítelem. To byla vždycky nejvyšší liga mezinárodní diplomacie, protože válka je až to poslední řešení. A válka je vždycky zničující. Takže když jsem zmiňoval ty křižácké války, tak tam Jeruzalém, když ho potom tedy křižáci dobili, tak on ještě nějakých 100-120 let fungoval jenom díky úspěšné diplomacii, protože ti Arabové tehdy už byli mnohem silnější. A celé to tedy pak s odpuštěním pohnojili za toho Gildilusiniana, kteří provokovali toho Saladína až tak, že nakonec toho Saladína v podstatě donutili, aby ten Jeruzalém dobil. Takže diplomacie je vždycky jaksi strašně důležitá. No a dneska teda je taková, že se to hrozně nějak musí setřas, ale ta Evropa neví, která bije. Jaksi vezměte si ty jejich výpady diplomatický, vždycky někam přijedou, udělají tam ostudu. No to přeci nejde. Ono je zvláštní, že už to přestává připomínat i první třídu holčičky, protože tam už nějak o něco jde těm holčičkám, takže se snaží jako mít ty hvězdičky a komunikovat hlavně s paní učitelkou. Ale v mateřské školce to funguje zásadně tak, že jsou vždycky tři a dvě se baví spolu a v tu chvíli úplně ignorují tu třetí. Řekněte mi, čím to je, že jsme se vlastně my, kteří jsme svého času měli v diplomacii poměrně velké osobnosti, čím to je, že jsme se dostali na úroveň mateřské školy? No, protože ty osobnosti už nemáme. Aha. Přeci. Dělejte, Brusel je už léta odkladiště zbytečných straníků. Tam se často přeci posílají lidé, kteří jaksi překážejí doma, kteří jako, nebo to, kteří to dostanou jako za výsluhu. Vezměte si současnou předsedkyni Evropské unie, která měla ty
obrovský aféry v Německu, když byla ještě tam ministryní obrany. Ale no, myslím si, že Bundeswehr dostala na kolena poměrně slušně. No a když dostala slušně, tak pak ji odsunuli za odměnu do Bruselu. No. Vlastně, milé Vondruško, já jsem si myslela, že budu směřovat vzhledem k tomu, jak jsme se začali bavit v našem prvním díle. Takže budu směřovat k takové té otázce, jestli si myslíte, že dojde k podvolení, anebo spíše k boji. Ale vlastně v tuto chvíli už se mi spíše se chce zeptat, čemu a komu se vlastně nakonec podvolíme. Bůh ví. Bůh ví, ano. Ano. I ten islám, pokud bychom tedy hráli s touhle kartou, ono to může být všechno jinak. Ale i ten islám má samozřejmě své vnitřní problémy, protože prostě spory mezi sunitama a šiitama. Arabské země, které odmítly mít cokoliv společného s Palestínci. Že jo? Egypt, který prostě Palestínce odmítá pustit k sobě. Afghánistán, který jako vlastně pořád je na kordy s Iránem. Čili to také není jednotné pole. A ten svět je asi teď je opravdu svět ve velkém přerodu, je nesmírně turbulentní, jak jsem říkal, celá ta mezinárodní politika se teď si prostě hledají se nová uskupení, mění se význam různých světových center, mění se jaksi i dynamika obchodu. Hledají se nové účelové koalice, průmyslníci hledají jaksi nejvýhodnější místa, kde by mohli působit. Čili firmy odcházejí z Evropy nebo z Německa, protože prostě jaksi nacházejí... Emisní povolenky, ale jako i další věci, nejen energie, ale suroviny. Protože ve chvíli, kdy jsme u nás mnohé suroviny zakázali zpracovávat, no tak oni přece nebudou platit ty obrovské ceny za to, že jim ten hliník budou tavit v Číně. To je levnější přesunout si tu továrnu do Číny nebo do Indie. Takže teď se to všechno jako snaží takhle setřást. Takže predikovat, jako co bude, jestli se podvolíme, nepodvolíme, jestli se budeme muset podvolit, ono nám nic jiného nezbyde. Proto už jsem se spíš ptala, čemu a komu, no. Protože po té, co jste mi tady řekl, těch způsobů a těch adeptů na to, aby jsme byli podvoleni, je mnohem víc. Ono samozřejmě, jak si to podvolení taky může být úplně jinak, protože jak si až pokud dojde k nějaké velké ekonomické krizi, no tak pak tady třeba bude levná půda, budou tady levné továrny a nakonec tady může být příliv čínských investorů. Klidně. A nakonec za 20-30 let najednou zjistíme, že se nepodvolujeme islámu, ale Číňanům, nebo Indům, nebo Američanům. Takže nedělejme si iluze, že někdy Američani jsou ti hodní a ti ostatní jsou ti zlí. Prostě vždycky každý chce vydělat a vždycky každý chce vládnout. A když někdo přichází s praporem, já si vzpomínám v 89. Baťa, když přistál v Praze na Ruzině s otevřenou náručí, já jsem vám přišel pomoci. Tak jeden zkušený ekonom říkal, no to chci vidět, který podnikatel nám přijíždí pomoc. Samozřejmě, že to chce vydělat, ale je to legitimní. Každý, jako to není jeho chyba, protože ano, musíme to akorát vědět. Prostě každý chce vydělat, každý chce vládnout. A pak někdo je osvícený, že zároveň počítá s tím, že když se ostatní budou mít při něm dobře, tak budou spokojeni a bude to možná fungovat o něco lépe. Ta osvícenost je dána tím, co se mu dovolí. Když se mu to nedovolí, tak nikdo nebude osvícený. Ještě jednu otázku. Přestože si opět koleduji o odpověď, Bůh ví, no. Ale když jsme si tak povídávali se Zdeňkem Málerem, tak on mi říkal takovou alegorii, že má dojem, že ten pán Bůh má takový velký reflektor a vždycky s ním někde
pohne, pootočí, zašajní na nějaké to místo a tam to pak jako roste, vzkvétá a z písku se zvedají pyramidy. A on to pak zase trochu poposune a pyramidy jsou pod pískem a zase se nám nějaká jiná oblast, která do té doby byla Hitsun Leones, tak najednou zase vzkvétá. Je to, jak říkám, je to taková hezká představa, hezká alegorie, ale kam si myslíte, že teď by tak mohl ten reflektor dopadnout, zašajnit? No, tak ona je otázka jedna, která, jestli ten reflektor, jak si o to ovlivňuje materiální anebo duchovní, protože ono i v minulosti platilo, že byla spousta zemí nebo oblastí, které třeba procházely sociální a ekonomickou krizí, ale přesto stále zůstávaly učeneckou a duchovní autoritou a furt to tam bylo a furt to tam existovalo. Takže co se týká takové té umělecko-duchovní autority, tak tady věřím, že ta Evropa ještě po dost dlouhou dobu roli hrát bude. Už proto, že třeba čínský humor je naprosto morbidní, takže jak si třeba z hlediska uměleckého věřím, že... Náš korektní už zase ale není vtipný. No, to se třeba vrátí zase. Ale z hlediska takového toho společensko-ekonomického, tak jednoznačně ten Bůh zašajní na východ. Indie, Čína, pravděpodobně tedy i Rusko, potažmo tedy ruská Sibiř, protože to je neuvěřitelný ekonomický potenciál. Jde jenom o to tedy, ze jakých podmínek a jak to dál fruktifikovat. Ale navíc tuším, že na Sibiři se teď usazují farmáři vyhnaní z Jižní Afriky. Fakt, jo. Kteří tam dostali vlastně jako azyl po té, co už nemohli v Jižní Africe podnikat příliš bezpečně. Já teda vím, že se tam teď budují obrovské komunikační jaksi linky s Čínou a protože v Číně je zakázán hazard, tak ve Vladivostoku jsou obrovská kasína, kam jezdí bohatí Číňané hrát, protože v Rusku je to povoleno a jsou z toho prý údajně obrovské zisky. Takže ten svět je fakt někdy jako bláznivý a absurdní. A ten Bůh teda někdy tento světlo skutečně míří naprosto spíš ze zlomyslnosti, než že by jako nám chtěl pomáhat. Možná, že nám prostě jenom nechává svobodnou vůli a my s ní nakládáme tak, jak s ní nakládáme. No, v rámci feminismu bych jak si to zakončil tím, jak říkával Franta Nedvěd, když Bůh stvořila zem, v podstatě jen žertovala. Ne, on říkal, když Bůh stvořila muže, jo, tak v podstatě jen žertovala. Aha, tak to se omlouvám. To bylo ještě o něco víc nekorektnější. No to já jsem si nechtěl připustit jako muž. Jo. Já si myslím, že je to hezká věta na závěr. Ale přesto se ještě zeptám. Vlastně, milé Vondruško, jaké je vaše největší poučení z historie? Když tak jednou v noci sedíte nad lampičkou, píšete a říkáte si, tak jo, všechny ty knihy, co jsem přečet a co jsem napsal, byly kvůli této větě, kvůli této myšlence. Ona teda jako zase říct jednu myšlenku je nespravedlivý, ale já jsem si nedávno nechal udělat takový hypotetický svůj šlechtický erb a ke kterému patří vždycky nějaký citát. Takže tam mám to, co jsem říkal už před chvílí, dubitando ad veritatem pervenimus. Pochybnostmi dojdeme k pravdě. A to je pro mě obrovské poučení z historie, protože pouze tehdy, pokud věcem nevěřím, nebo dějiny jsou obrovské divadlo, ale to divadlo má své zákulisí a ta hra se odehrává podle nějakých not, jejichž jaksi podstatou je to, co je v zákulisí. To znamená, člověk nesmí věřit tomu, co vidí na první pohled, ale musí o tom přemýšlet. Musí hledat souvislosti a musí teda také počítat s jedním pro historii nesmírně jaksi důležitým faktorem. A sice s lidskou povahou. My totiž často mnohé věci racionálně umíme spočítat, ale pak ta naše povaha do toho hodí vidle,
protože prostě člověk je pořád jaksi bytost, která má své slabosti, která má ale své necnosti. A to má každý. A tudíž proto ty dějiny se nedají spočítat, protože tam tenhle nespočítatelný faktor, a to jsme my. A hned vedle vašeho erbu, ano? S touto krásnou myšlenkou a s tím, co jste teď ještě dořekl, tak hned vedle něj by možná bylo dobré, kdybychom pověsili ještě erb, tuším, rodu Daubků, Suscipere et Finire, přijmout a dokončit. Tak. To nám moc nejde. Ano. Vlastně, milé Vondruško, nesmírně si vážím toho, že jste znovu přišel, že jste nám věnoval váš čas, tolik vašeho času a že jste nám umožnil, abychom se zamysleli nad současností v souvislosti s tím, že všechno už tu bylo a zase bude a že by možná bylo opravdu dobré už jednou se alespoň trochu z toho, co bylo, poučit. Pánu zapleť. Děkuji za pozvání a protože si myslím, že je skutečně nutné pochybovat, tak nemusí posluchači všemu to, co jsem řekl, věřit, ať pochybují i o mých slovech. A pouze tehdy, pokud oni jaksi se ve svém já usnesou, že to nějaký smysl má, tak ať o tom přemýšlejí. To, co říkám, to nejsou návody. To jsou mé postřehy a každý by si měl vytvořit svůj pohled a podle toho, jakou těch Daubků jednat a dokončit. Ať se s námi uvnitř sebe pohádají, protože to má smysl. Tak. Moc vám děkuju. Děkuju. Milí posluchači, s Vlastimilem Vondruškou se pro tentokrát loučíme. Ale třeba po tomto poslechu uvidíme některé věci mnohem jasněji nebo v souvislostech. Najdete nás na platformě HeroHero, na našem webu Radio Univerzum, na Facebooku i na YouTube. Děkuji vám všem, kdo nám pomáháte a podporujete nás na účtu 10 10 34 90 16/2700. Těším se na vás zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejme. Nikdo jiný to za nás neudělá.